Honzo, hodně štěstí. Připravit pozor. Tady určitě ne. Jo, potom. Zapoj si to! Dobré, dobré. Všechno je OK. Tak, pojďme na bok. Honzo, pojď, záměr. Dobré, pojď! Pojď, jdi to, je? Vydýchej to a zaber. Pojď to! Ještě! Pojď! Honzo, 1.25, pěkný čas. Ono se to zdá, když všichni dookola na svého kolegu volají dělej, ale ty síly opravdu ubývají. Holky, prosím vás, zapište potom časy na tabuli, jo? Abychom věděli, co a jak. A já poprosím, aby se chystal Miroslav Mauiš. Je to správně, Mauiš? A po něm, aby se chystal Peťa Raška, SDA Miliko. Takže pan Koterec Honza je v cíli s časem 3 minuty 40 sekund. Poprosím pana Mauiše, aby se připravil. Mauiš za SDH. Děkuju.